Dobrý den, já jsem Šedrán a vítejte u 17. epizody z druhé série NC Box Infinity. Posledně jsme tady lovili bose, úspěšně, druhého v pořadí z večery. A mám takový pocit teda, že ty další ještě počkají, určitě mám některý ještě v plánu, ale k tomu se dostaneme určitě někdy později. Ale co bych teď chtěl udělat, tak bych chtěl tak trochu se věnovat taky tady tomu spawnu, protože tady je pár věcí a vypadá to tady teda, jako kdyby to tady teda bylo takový náhodný v podstatě uspořádání několika věcí. Takže bych to tady chtěl trochu poklidit a chtěl bych tady přesunout některé věci, jako třeba hlavy bossů tady odsaď v podstatě dostat a tady náhodný kart assembler, lávu a tady v podstatě nějaký nody, který se tady válej, udělat tady nějaký oficiální cesty, něco takového. Možná, že přesunout ten obsidianový portál a udělat nějakou oblast jenom pro portování, jenom pro cestování. Možná, že tady by třeba nebyl takový úplně špatný koutek, že by se tady třeba něco vešlo. Pár portálů v podstatě rád vedle sebe a to by mohlo fungovat. Třeba do Deep Dark a právě do tamhle toho Netheru a potom teda a v případě do dalších oblastí. A vím teda, že v dole je portál do Twilight a v okamžiku, kdyby ho dal pravděpodobně sem, tak už by tam nikdo nechodil, ale třeba by to fungovalo, uvidíme. Každopádně, a já se do toho pustím, já už jsem s tím teda tak trochu začal a jedna věc teda, co jsem udělal, je, že jsem tady přesunul cobblestone generátor, který je teďkon přímo tady. Tady generuje cobblestone, respektive to tady generuje takový ty septuple a kompresovaný cobblestony, je to tady napájený energii a přes receiver to dostává energii a z dole z turbín. A druhá věc, co jsem tady teda přesunul, je zdroj vody. Já mám takový pocit, že tady to asi ještě trochu předělám, že jsem tady teda dal teďkon tady ty stony, jak když už tady teda Tulák začal s tím v podstatě, že tady začal budovat takovýhle tři široký stěny, jak já mám takový pocit, že musím ještě tady dvě přidám a po případě teda bude potom možnost dávat víc strojů takhle do těch stěn a nebudu se muset nějak extra válet takhle takhle nějak uprostřed a že bych se potom dal teda nějaký taky cesty, které by tady se od toho větvily a mohlo by to vypadat líp. A rovnou když už teda v tom budu, tak zkusím vyměnit tady ty stěny za nějaký světlejší materiály a pořídit sem třeba nějaký oficiální světla, nějaký třeba něco jako tady ty gadget lampy nebo kdo ví, uvidíme. Každopádně já jsem teda ještě povyměňoval tady ty spodní patra, ať jsou všechny takhle bez takového toho komba, co se týče štěrku, hlíny, limestoneu, stoneu, cobblestoneu, briku. Všechno jsem to teď takhle udělal na ty briky, na všech patrách, takže je to teď takový sjednocený a myslím, že to vypadá mnohem líp. A po případě teda to snad bude invokovat začátek toho využívání tady těch pater. Tak jo, takže to by bylo teda, co bude tady těch pater, tady to poslední pátý už myslím, že je konečná verze, takže s tím už se nějak extra nic dělat nemusí. A potom, co jsem tady ještě tak koukal, tak mám takový pocit, že tady asi začnu teda přidávat jedné cesty. Určitě. A potom teda se zbavovat takových drobností, jako třeba myslím, že tady tu latrínu asi přesunu tamhle do technologické zóny, abych tady v podstatě nemuselo by jakmile naspavnout přímo. A po případě teda bychom mohli udělat ještě pár takových vedlejších drobností, kterých by určitě nebylo na škodu takhle poupravit. Třeba sem přidat nějakou zeleň, třeba sem nějaký lavičky třeba a nějaký tady ty cedule taky poslat na tady tu stranu. A po případě teda tady doplnit nějaký cesty, jak jsem říkal. A možná, že tady tu trafostanici, že bych trochu šoupnul tady tím směrem, kdo ví, ještě uvidím. Rozhodně, možná, že je moc blízko na mě. Ještě uvidím, každopádně se do toho pustíme. Joink. Oh yeah. Tak jo, obrovská kuska materiálu. A už tak, když jsem podkládal třetí patro, tak jsem si říkal, to bude chtít kladivo z Forge, na to určitě nebudu kopat tady tím krumpáčem. Tak jo. A ocel se aleje. Oh yeah, hammer time.
OK. Tak jo. První úkol splněn. Odstranit tady tu česku ze spawnu. Já myslím, že celkem dobrý. Mám z toho 53 levelů. Jep, to se vyplatilo. A ty by mě celkem zajímalo, jestli tady to zabere. Diamantová doly. A... Nope. Jak se sem ty server útloky dostali? Aha, to je ono. Uje. Portal Gun. OK, tak jo. Já si mám takový pocit přesunu tam na té oblasti a bude o problémy. Tak a poslední. Uje. A je čisto. Tak jo, další věc. A... OK, tohle patří... Prozatím jsem, ale ten barel si nechám nahoře. Perfektní. Tak jo, viděl bych to, že tady ten kart assembler teda bude začínat dohořadu na tady té straně. A že to uděláme nějakým takovým způsobem. Tady nad tím bude čestka. Se mi tam podaří tak vyskočit, pravda. Tak a tady bude nějaká trubka, která z té česky bude posílat to uhlí. Třeba nějakým takovýmhle způsobem. Insert. OK. Zkusme, jestli to funguje. Tak, co takhle, takhle. Co takhle, takhle to funguje. OK, OK. Tak jo. To by mohlo být třeba takhle funkční. Tak, ráda. Tady to má fuel. Supravý. Jep. To by mohlo celkem úplně v pohodě fungovat. Tak. To akorát to bude chtít tu zeď k tomu. OK, paráda, už to začíná vypadat trochu líp. Akorát jsem tady teda nechal česky, aby bylo jasný, kam jsem teda přesunul co. Takže tady teď bude vždycky pár čestek označující, kdyby na chvíli něco někdo hledal, ale já si za 2-3 dny odstraním, aby tady nebyly taky. A tady ty teda... Tady ty hlavy jsem zatím nechal tady, ale předpokládám teda, že by bylo možná dobrý pro ně postavit speciální budu, takže já jsem asi hodím na nástěnku nějaký projekt, jestli si ho náhodou někdo nechce vzít, což bude teda taková a výstavní hala. Kde teda budou a takovýhle podobné věci, jako i v podstatě třeba nějaký sety armorů by tam mohly být, třeba nějaký a tady a v podstatě ty hlavy z bossu a takové věci. Prostě taková, takový cennosti. A dáme tady jméno. Opráceně. Jméno. Dvojtečka. Dvojtečka to zní. Perfektní. OK. Kdyby náhodou si někdo chtěl vzít tady ten projekt, protože to by určitě taky mohlo vypadat pěkně, že by tam někdo jenom chodil. V podstatě a byl by to jenom takový na prohlížení a občas by tam buchnul creeper a někoho zabil. To by třeba šlo. Takže to zatím nechám tady a popřípadně já to přesunu jenom tak. A co přesunu rovnou asi vidím na tady tu kadibutku. OK, tak jo. Kadibutka zreplikovaná, přesunutá do industriální zóny, aby taky pracovníci se měli kde to, no přesně tak. Tak jo, pěkně zaházet. Není důvod tady mít schody, když je cesta hnedkou vedle. Jep, to by mohlo fungovat. Jedna taková bezpečnostní úprava mostu. Jop, přece nechceme, aby nám tady někdo spadnul, nejmenovaná osoba tady do pukliny a několikrát opakovaně se tam zabila. To by rozhodně bylo velice nepříjemný. A... Jo, to by mohlo být. No, když už jsem v tom, tak mám takový pocit, že asi trochu ponížím tady tu cestu o jeden blok, protože ona se stejně potom svažuje na stejnou výšku, že je trochu zbytečný tady mít zestup a potom zase sestup dolů. Tak to akorát tady nechám jenom tady v tom kopci, tak aby se přes něj dalo koukat, aby si člověk nemyslel, že je v tunelu a potom a není potřeba tam mít ty dva bloky nahoru. Tak, trochu bílého stonu. A myslím, že by to mohlo vypadat o trochu líp než předtím. Jak to vypadá? No, to by šlo. Oh yeah, OK, OK. Celkem dobrý, OK. Tak jo. Jeden portál přesunutý. Tak jo, druhý portál. A třetí portál. A jak to vypadá? Celkem zajímavě, OK, OK.
OK, tak jo, tak první část teďkon výstavby pokročila. A to teda, já jsem tady položil tady ty Carpenter's Pressure Plate, který teda necvakají, když přes ně člověk projde, protože jsou nastaveny jenom na monstra, takže vzhledem k tomu, že máme Magnum Torčku, aby snad neměli cvakat nikdy. A potom jsem tady teda přidal ještě pár tady těch cedulek, ještě to vidím tak, že tady ty Pressure Plate hodím ještě na tady tu stranu a dělám to v podstatě jako. Já myslím, že tady s tím začínala Verča. A doufám, že to dneska zima dlouho tady nebyla, takže nevím, jestli to hodlá někdy v blízké budoucnosti dokončit, takže to takhle udělám a když tak to může rozkopat. Každopádně a já to vidím teda tak, že to budou spíš takové oblasti, kde tam bude jenom taková přírodní část a potom jsem tady teda ještě dodělal cesty, když už jsem říkal, že už bude tak nějak jasně vyznačená ta přírodní část, tak abych v podstatě věděl, kde budou cesty a odkud kam budou vést, aby to bylo tak nějak úplně jasný. Takže jsem sem tak nějak dodělal takový ty klasický štěrkopátový cesty, které tady teď vedou jednak k tady těm portálům, jednak k tady té ceruli a jednak teda tamhle k tomu dolu a k té kovárně. Takže to by teď teda mělo být všechno takhle odcestovaný, akorát mě bude zbývat jenom a tady dopátovat v podstatě, nebo spíš doohraničit pomocí tady těch bloků právě a tady ty oblasti, kde co bude, tady to by třeba mohlo být pět dlouhý a to by teda mohlo v podstatě sloužit jenom jako taková přírodní část právě, která by tady tak nějak byla vyznačena, tady bychom mohli udělat třeba takhle dlouhý ten blok tady nechci, tady ten blok tady nechci a to by mohlo být třeba tady zatočený tady do té zdi. Jo, to by šlo, ok. Takže třeba tady by byla taková větší část, tam by se mohl teď zase jít třeba nějaký strom. A zase já to tady poklepu kladivem, aby to bylo nastavené na monstra a na všech. A dám do toho hnědou vlnu. A nejsem si jistý, jestli to je přesně. Tady ten. A nejsem si jistý, jestli to je přesně to, co zamýšlela, ale určitě a to bude aspoň něco. A určitě tady aspoň bude vypadat, že na tom spawnu se něco děje. OK, tak jo, první čas, tady ta tráva sem nepatří. Tak jo, první čas teda hotová a to jsou tady ty oblasti, teď úplně jednoznačně myslím, že to je krásně vidět, protože jsme se na to mohli podívat ze vzduchu, jak to vypadá, jenom tak z dálky. Jo, to by mohlo být, OK, OK. Jo, teď to teda úplně jednoznačně zakrývá mnohem větší oblast tady, paráda. OK, a teď bych teda ještě tady chtěl přidělat jednu věc, a to, že bych teda zkombinoval nějaký tady ty listy a zkusil teda vytvořit pár takových keřů, který jsme sem někam mohli dát. A po případě teda ještě bych tady možná zasadil pár tady těch stromů a zkusil nechat vyrůst a uvidíme, co z nich bude. Nějaký takovýhle strom, by mohl být dobrý, kdyby byl jak o blok dál, možná, bez tady toho bloku, bez tady toho bloku. Nechalo by se říct, ok, pokácet a zkusit znova. Yep. Tak jo, zkusíme toho blok dál, třeba bude lepší. No, ok, ok, to není zlý. Paráda, teď kontra, já k tomu můžu přihodit nějaký jako je provizorní, tady to jsou úplně ty samý, no vypadají úplně stejně. Teď kontra, já k tomu můžu přihodit takový keře, náhodný třeba ze tří barev. Takhle, že bych ještě možná jeden takhle napásnul sem. Takový menší, dejme tomu, takovýhle nějaký keře by tady mohly být. A i když tady to spojení se mi nějak extra moc nelíbí, možná, že kdyby bylo tak oblok dál, že by to vypadalo trochu líp. OK, OK, pravda, to by mohlo být, tak já bych si to představoval ještě po případě teda do toho zapustit nějaký větší počet kytek a rozmístit tady teda nějaký větší počet tady těch keřů, myslím, že by to tady mohlo začít vypadat celkem solidně. Tak jo, tak jsem teď tady dosázel všechny keře, kterým si myslím, že by tady takhle mohly být. A teď to vypadá nějakým takovýmhle způsobem. Myslím, že to vypadá celkem dobře, myslím, že to vypadá líp než předtím. A
počet náhodných věcí, které se tady jenom tak poválely úplně bezúčelně, jak se snížil takovou 60%, takže to je super. Přál jsem si nějaký lavičky a přál jsem si nějaký strom, nějaký keře a myslím, že to celkem přidalo, takže paráda. Pořád je tady tak nějak jasně vidět, která strana je pořád která, ale tak nějak to tady teďkon tady ten střed, tady tu růžici dává celkem dobře dohromady. Že tamhle teda vidím nějaký obilí, takže to je jasný, že to je přírodní strana, tamhle vidím nějaký magický strany, tady vidím nějakou technickou oblast, tady vidím teda pár takových dřevěných staveb, takže bych se mohl možná časem dopídit, že tady bude elevátor třeba do nějakého budoucího skladiště. Tak jo, takže to by bylo teda, co by pro tady tu epizodu, takže děkuji, že jste se na ně podívali a shledanou.